Mluvám, že mě nevidíte, protože já se, jak tuší čtenáře mého komiksu, tak se bojím lidí, takže tady sedím vepředu na zemi, kdybyste mě potom chtěli nějak pozvat na panáka. Tak já jsem vám přinesla ukázat obrázky z mojí knihy Vinnetou, což je komiks, který jsem teď v lednu publikovala spolu s nakladatelstvím Labyrint. Vlevo je obálka a vlastně tady jsou dva hrdinové, je tam teda Indián Vinnetou a Skotterka Semtex Design, která je autorkou, spoluautorkou knížky. Tohle je jedna z prvních stránek té knížky, kde je motto, který to jakoby předznamenává, je to text hardkorový kapely Remek, kde pro mě je důležitý, že zasobňuje princip DIY, kterým jsme ten komiks publikovali. A vlastně jsem si říkala, že by pro vás mohlo být nějak zajímavý, jak takový komiks vzniká, tak tohle jsou nějaké jako citace věcí, které já mám ráda. Je to malíř Francis Bacon a to, jak jsem použila jeho dílo v komiksu. Francis Bacon maloval lidi v takových klecích, takže já tam mám jeho Velázquezova Papeže. A tady jsou další moje inspirační zdroje. Je to film Nebe nad Berlínem, který se tam, a jak vidíte, ty citace jsou jako taky dost doslovný, že tam přímo jsou tam jak moji kamarádi. Tady je třeba kamarádka Anička, která tam hraje Anděla, protože bydlela vedle mě v pokoji asi půl roku a já jsem tam chodila se svýma hroznýma psama. Tak je tam, hraje tam Anděla, protože to všechno vydržela. A vlastně tady nějak jakoby ukazuje, jak ten komiks jakoby jsem dělala. Ten komiks má 200 stránek a vlastně každý ten obrázek je A4. A je to taková jako kresba v tuškou, která je potom vytisknutá, kolorovaná v počítači. Takže mě takhle se hromadily prostě tušky, které jsem potom používala pro nějaký své další díla. Tady jak sedím vpravo dole na té hromadě těch tužek. A vlastně, když se to vytiskne z té inkoustové tiskárny, tak tam vzniknou takové jako různé chyby, které se mi na tom líbí. Stejně tak jako akvarel a vlastně chyby, které, nebo jakoby ta živost, kterou k tomu dává nějaký analogový způsob, kterým jsem se to snažila dělat, kde vlastně tam dosáhnete poměrně velkého detailu. A vlastně tam vznikají takové jako hezké mapy, jako akvarelový, který když potom vrstvíte nějak na sebe, tak vlastně to mě na tom bavilo nejvíc. Že vždycky, když kreslíte komiks, tak zvažujete, jak ho kolorovat, protože tam potřebujete nějak dostat barvu, která nese emoci, ale v počítači nikde vlastně žádný štětec není vypočítaný tak, aby, nebo pro mě, dával tady vlastně tu živost malby tím akvarelem. Tím akvarelem vlastně se mi líbilo tohle záběr z ADM, to je Squad v Holandsku, kde měli takovouhle ohněvou mašinu a je to vlastně se mi tam líbí, že můžete malovat i jako dirty, stříkat různý cákance kartáčkem na zuby. A nebo potom tady jsem přišla na takovej, jakoby, jak udělat hvězdičky. Jsem vždycky v Sandmanově odbivovala, jak tam ty kreslíři dělají hvězdičky, jak jsem zjistila, že je na to taková zvláštní gumová hmota, kterou prostě tam nacákáte hvězdičky, potom to přetáhnete černou tuší nebo právě tím akvarelem a zase. No tohle jakoby, to jsou jednotlivý záběry z toho komiksu, vlastně vždycky jeden ten obrázek na té stránce, jedno to políčko komiksu, jedna A4. A některý, jak tam třeba vidíte vlevo dole ten průvod, tak ten je jakoby, ty auta vlastně se dělají tak, že udělám jakoby pozadí, potom tam, no to kreslím auta, tohle je záběr z takového komiksu, který jsem nakreslila během toho kreslení komiksu. Je tam můj pes, který říká, kolikrát si myslí, že to blbýho bizona ještě namaluje. Všimnul si se ke venku hezky a druhý pes mu odpovídá hrozně zbytečná věc. Tyhle komiksy a ilustrace. Vlastně bych nikomu z vás nedoporučovala kreslit komiks, protože je to hrozně moc práce. Tady to je komiks, který jsem nakreslila během svý stáže v Egon Schiele Art Centru v Českém Krumlově. Je to o tom, jak přijde během noci Egon Schiele, vystoupí z časoprostorové brány, což vidíte vpravo dole. A vlastně jakoby se diví, kdo to bydlí v jeho domečku v 21. století. A vlastně se diví ten Egon Schiele, co se stalo s tím výtvarným uměním. Takže tady říká, jakoby pisoár neuvěřitelné, to
nevěří a futurismus válka abstrakce a vlastně to ten komik skončí tím, že ten Egon Schiele, když si jako všimne, tak on má takový divný drží jako prstoklad na těch všech svých jako fotkách. Takže to jakoby vychází z toho, že má vlastně tu hip-hopovou pózu. Já jsem, když jsem byla v tom Krumlově, tak jsem si všimla, že tam je spousta jako turistů, který tam jako fotěj a já jsem se bavila tím, nebo jsem se zabývala tím, že jsem fotila turisty, jak fotěj. A potom jsem je takhle malovala, což je absurdní, protože oni zase ještě jako potom přišli a fotili se znova u těch věcí, které já jsem tam namalovala, jak se fotěj. Tady vlastně ta jakoby postava, je to street art v Hradební ulici, která jakoby v reálné velikosti, tam byl největší problém s tím, že tam jezdily auta, takže já jsem vždycky musela jakoby ty plakáty jako zbalit, nechat projet auta. Tohle byl takový smutný pan, kterýho jsem sledovala docela dlouho, který byl, měl takovou koženou bundu, já jsem vegan, takže pro koženou bundu to nesnáším, a byl takový smutný a snažil se vypadat strašně jako šťastně na všech, takže tam nápis vypadáte tak osaměle na všech svých selfies. Tohle je takový pár, který taky jako mě tam zaujal, tím přezdívám trogloditi, jako to jsou taky dva manželé, který vlastně místo toho, aby se bavili jako spolu, tak tam koukali do nějakých svých iPhoneů, takže jsem vlastně namalovala, jak tam navzájem se jako, ani se nefotili navzájem na to, že by si povídali. Oni se fotili vlastně sami jako sebe. A je to teda, já tam v tom nějak pokračuji, když se mi to jako loupé a upozorňují mě na to údržbáři, že si vlastně toho svého díla nevážím, což má je pravdu, že to vlastně odnáší teď třeba tu paní odnes déšť. A kdybyste chtěli vidět, teď mám takový nenávistný projekt, který se týká místního Kauflandu v Českém Krumlově, takže kdybyste chtěli vědět, který má kampaň, jako která spoje konzumerismus s nacionalismem, takže kdybyste mě chtěli dál sledovat moje působení, tak můžete teda na těch stránkách, na mém blogu anebo na Facebooku. Díky, čau.